to je přesně ono. Vždycky se nám někdo ztratí, pak zjistíme, že jsme všichni mrtví. On se bojím. Toto ještě nezačalo. Ty vole. Fakt miluju tohle. Co? No já no. Jo. Ježiši Kriste. Já tam nejdu, ty vole. Řekni to, řekni. Pustíme tam ty děti. Pustíme děti. Kde je tam? Péťo. Vidím světlo v tunelu. Tam je to je. Co? Tam se něco pohlo. A jo, tam se něco hejbe. Ty vole. To je ruka. Aha. Jak já to se... To na mě bude šahat. Jsi napojen na centrální muziklidstva. Ano, tam se někdo hejbnul, já to viděla. Co? Dráme. Dělej. Divo. Ne, počkejte na nás. Oni nás tady nechali. No a teď se v prdeli. Ne! Pane bože. Já tam nejdu, do toho výtahu nejdu, ty vole. Slyšíš to? Ty vole, ale my jinou nemůžem. Nech to, Markéto. Já tam nechci. Ty vole, co to tam je napsané? Já už nefotím, já se bojím. A co, jako co máme zmáčknout? To je jedno. Hele, můžu to, co mám dělat? Já tady budu uprostřed mezi váma. Máme zmáčknout nějaký číslo kromě zvonečku. No 0, ty vole, ty jsi... Dobrý, 0. Ježišmarja! Ty vole. To je fakt úplně hardcore tohle. Ne! Ne! Mě z toho vypladnou plomby. Ježiš. Fuj. A jako fakt to je hardcore tohle. Proč jste vybrali zrovna to nejspadnější patro, kurník? Natáčím nás. Tady je. Ježiši. To je tak nepříjemný. To je přískotu, ty. Já si připadám jak ve filmu Kostka. Já už nikam nejdu. Já taky. Já se strašně bojím. No a tak se to zavřelo, co zprovedlo? Ne. Ono nás to šprajslo. No. Jdem nahoru někam. No. A to musí. Jo, při jedno z toho se nehýbe. Tak ale běž, jako prostě běž. Já nejdu první, já se strašně bojím. Ty děti aspoň byly v pohodě, ty vole. Že jedno z toho je člověk. Tak to ne. Honem, rychle na to hodí. Ne, pojď nahoru, my se už šipkali v obětě. Je šipka nahoru nebo šipka dolů? Nahoru. Jak se to dá? Ale my si kapel mohli být. Já už ty druhu. Tady na konce sakra. Jo, už to už WC, hele.
Oni vědí, že to je záchodek Kristo. Tak co? Já musím na ten záchod.